Milane, prosím tě, no. Popiš mi jako klientovi, který má zájem o koupi nemovitosti, s jakým časovým horizontem mám jako já klient počítat od první prohlídky po předání nemovitosti, dosáhání klíčů od toho, co já jsem si vysněla. Aha. Ty jsi řekla od první prohlídky. Ano, k té první prohlídce trvá poměrně dlouhý čas. Jakoby v té časové ose, když se to pokusím říct krátce. Od prvního setkání, který bychom teď teoreticky spolu měli, tak než dojde k té první prohlídce dneska, tak to bude trvat minimálně měsíc, spíš 6 týdnů a více. Protože první bod je příprava té nemovitosti. To znamená, když opomenu dohodu, podpisy, smluv, tak my musíme připravit celý ten náš tým. Dneska může docházet vyklízení nemovitosti, vymalování, nebo naopak stageování, fotografování, natáčení videí, vytváření vizualizací a všech těchto věcí, kdy než vznikne ten produkt, tak skutečně to je dneska zabere paradoxně delší dobu, než od toho momentu, který ty jsi říkala první prohlídky. Protože pak už je ta první prohlídka, a pokud je ten produkt dobře připravený, což je to, o co se vždycky snažíme, tak většinou velmi rychle ty zájemci během řádu týdnů, kdy probíhají nějaký prohlídkový dny, vlastně se najde ten kupující. Ale to je ten nejkratší v té časové ose. Je to od té první prohlídky do najítí toho člověka velmi jako krátká doba. Jo? Tam samozřejmě může být jednání o ceně, další věci, kde se to může prodlužovat, ale když to velmi zrychlím, najdeme zájemce, uděláme tu rezervační smlouvu, tak se bavíme o době 6 týdnů příprav, 3 týdny prodeje a následně nás čeká dalších několik týdnů, tam je to nevyzpytatelný, záleží na financující bance, na rychlosti odhadů a dalších věcí, od schvalování smluv advokátů strany kupující, prodávající, aby to všechno do sebe hezky zaklaplo a pak podpisu těch smluv jako takových a načerpání peněz a počkání vlastně ochranné lhuty na katastru nemovitostí a následně předání nemovitosti. Takže na tu tvoji otázku, abych to vzal nejkratší, takže časová příprava několik týdnů, samotný prodej několik týdnů, ale většinou méně než ta příprava, následně několik týdnů dalších vlastně příprav kolem advokáty, bank a tohle všechno. Dohromady se bavíme o tom, já vždycky říkám klientům, standardní doba prodeje nemovitosti v naší republice je 6 měsíců. Samozřejmě dokážeme to i za 4, ale může to být i déle. Tam asi hraje velkou roli pak banka, že jo, a v případě placení hotovosti se ta doba taky asi výrazně zkracuje. Taky dojde ke zkrácení, jo, ty termíny, pak už se to tam s tím dá soupat. Ale ta standardní doba, skutečně, který se bavíme, tak aby to proběhlo ku spokojenosti všech stran, nebavím se o extrémních případech, samozřejmě dá se přistoupit rovnou k prodeji, okamžitě kupní smlouvou, po dohodě mezi námi dvěma. Ale bavíme se o standardním prodeji, tak opravdu vždycky klienty upozorňují na to, ať počítají s časovou osou do půl roku. Tak i tak si myslím, že je to časově náročný pro obě strany, ale výsledek se dostaví. Určitě.